Nazar! Mám tu pro tebe epickou soutěž. Ptáš, co můžeš vyhrát. Ptáš se, co můžeš vyhrát. Soutěž o 2 Big Shocky. Tady ti můžu ukázat. Musím jenom jeden. Musím koupit i druhý. Soutěž o 2 Big Shocky. Jabkový. A jediné, co musíš udělat, abys si mohl vyhrát, je odebírat můj kanál a dát like na tohle video a do komentářů napsat hotovo. Nebo něco tak, no hotovo, uvidím, no hotovo. Když to splníš, ale asi do týdne ani ne, do středy bude vyhlášení soutěže. Zkus to, můžeš vyhrát. Ano, dostal jsem kapesný, tak dělám soutěž. Každopádně soutěž je určená pouze pro Čechy, takže pro Slováky ne, jenom pro Čechy. A teda když budeš odebírat můj channel, dáš like na tohleto video a do komentářů napíšeš hotovo, tak máš šanci vyhrát epický 2 Big Shocky. Epický 2 jabkový Big Shocky. Víš, takže to bylo v téhle soutěži všechno. A teda ve středu bude vyhodnocení, nebo ukončení soutěže, vyhlášení výherců. A udělal bych tak, že první místo bude ty 2 Big Shocky a druhý místo, co by to mohlo být? Už vím. To bude Titan, on vypadá nějak růžově. To bude soutěž o zelený Big Shock náramek. Takže první místo jsou 2 Big Shocky a druhý místo je zelený Big Shock náramek. Takže to by bylo všechno. Já doufám teda, že bude soutěžit co nejvíc lidí. A takže teda ve středu. Čau.